Dobré ráno, startuje Vlogmas číslo 11 a já jsem dneska vytáhl svůj poukaz, který jsem dostal v adventním kalendáři. Poukaz na společný běh 5 kilometrů. Je 6 ráno, my nemůžeme spát, takže jsme vyrazili. Ještě to má normálně. Puste si intro, my se jdeme nasnídat, ještě než vyrazíme. Po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé, hej! Přišli jsme pozbírat energii tady do Joe and the Juice a samozřejmě začal další den. To znamená, že... To si zobral za sebou. Tak na běhání ideál. Máme tady Vlogmas číslo 11, to znamená, že je na čase otevřít adventní kalendář číslo 11. Chystáme se? Áno, ale není tak, že kúpené nič, jasné. Iba som ti tým chcel dať najavo, že pôjdeme, že som ready. Ukáž, čo to je. Ukážu vám, co to je. Je to Afrika. V roce 2026 se podíváme do Afriky. Řeknu vám důvod, proč Kika mi tímto oznámila, že tam můžeme jet. Kika se strašně bojí hmyzu, zvířat a všeho. A samozřejmě Afrika je úplně plná, takže... Hmyzu, zvířat a všeho. No, jakože všeho živýho, takovýhle. A toho je v Africe dost, takže Kika, seš ready? Som ready. Zvládneš to? No, to už je druhá packa. Ale seš ready to risknout? Ano. My jsme to několikrát už řešili a já už jsem prostě i přemýšlel nad tím, že prostě pojedu s Janisem, protože hrozně moc jsem se tam chtěl podívat a věděl jsem, že Kika sice taky, ale že by to pro ní bylo dost náročný, takže... No, mě trošku presvedčilo video, čo dávali našla s tým Davidom Lu, že dávali tam prostě také ubytko a vyzeralo to tam v pohodě, čo sa týka hmyzu, neviem. Možná jenom to nedávali. No, ale vyzeralo to tak čistučko, no. Takže som sa rozhodla, že no, ma to prostě presvedčilo, trošku má influencli. To ubytování je podle mě nejdůležitější, protože to jsme Kika v Tajsku nezvládala jako nejvíc, protože prostě v noci, jakmile slyšíš nějaký hmyz, tak to už neusneš, pokud seš Kika. Pokud seš Nikos, tak usneš. Žila nám aj teplú vodu konečne. Jakože nie studenou a ladovou. Další fun fact, Kika nemá ráda studenou vodu. A co má Kika velmi ráda, je kupon na společný běh. Můžu si vytisknout další? Nie. Kika podcenila počasí. Já jsem zabrala okuliare. Vybíhali jsme za tmy, má sluneční brýle, ale nemá pořádnou mikinu, takže si dozí mikinu a pokračujeme. Ano. A tady vidíte, oni to na nos vždycky vyfouknou a zasnou. Ráno je dosť zima. Ráno je 13-15 stupňov, po obědě 30. Pak se to strojnásobí. Máme za sebou 1 kilometr, zbývají 4, aby si splnila poukaz, který si mi dala. Jak se cítíš? Cítím se výborně. Jsem namotivovaná, lebo vidím to, čo vidím. Kika nás vede, Kika určuje cestu, protože to tady zná a uvidíme, kam doběhneme. To jsme rychle skončili. Takhle vychladneme. Kika už se rozcvičila. Klasická Amerika. Noviny hozený před vchod. Doběhli jsme do Beverly Hills. Prostě nejlepší věc, co můžete udělat v novém městě, jít si zaběhat. Objevíte prostě největší část města. A ještě si to užijete. A teď se jdeme podívat, tu by někde v této ulici, přímo v této, měl být dům těch bratrů Menendezových. Už jste koukali na Netflix, ten dokument od nich, teda ne od nich, o nich. Tak tady by měl být někde ten dům. Toto by mělo být ten dům. Rekonstruuju ho, takže je to celý oplocený, asi sem chodilo i dost lidí. Napište do komentářů, jestli ho poznáváte. Čistá Amerika toto. Ulice plná palem a jogging, to tady my děláme. Wow. Americký záběr. Taký strom obrovský. Jaká zelená tráva. Zelenější než u nás. Už to praží. Tu máme známý nápis a máme za sebou 4,5 kilometru, Kika. Chápeš to? Za půl kilometru máš splněný poukaz. Čo, ale ještě cestu naspäť, ještě musíš tak to pojď dát placáka pořádně. Ale... Neviděl. Čača. No takováhle radost v očích při běhání. Kika, pojď nám říct, co je čača mača. Mača, čača mača je růžová mača, krásná. Nádherná, tam jsem chodila. A za nami vidíme Rodeo Drive, kde minieme všetky naše peněžky. Rodeo Drive. Takže hlásím, že máme hotovo, 5 kilometrů splněno, ale Kika jde stále dál, nezastavitelná. Pojď, placáka. To je hotovo, stačí, au. Ideme sa pozrieť na Rodeo Drive, čo nás čaká. Potom sa presujeme na maču. A potom podle mě taxiko domů, lebo... Ne, běžíme zpátky. Co je víc amerického, než mít před vjezdem do garáže basketbalový koš? Máš zatím pocit z LA, že by bylo špinavé? Zatím ne, ale tak když chodíme po takovýchhle drahých poš ulicích, že až se přesuneme do downtownu nebo někam na tu Venice Beach, tak to podle mě bude horší, ne? No, akože pôjdeme na tu Skid Row, no ale musíme mať auto a neviem, že
Ty chceš ten Cybertruck a na Skid Row Cybertrucku podle mě nemůžeme jít. Půjčíme si víc aut, určitě nebudeme mít vždycky jenom na den. Napište do komentáře, jaký auta si máme pobučovat. My se inspirujeme a určitě se budeme podívat i na špinavý místa, ale zatím chodíme po takových čistých a bezpečných. Oni vědí, co mají robiť. Já jsem přišla a nevěděli mě. Kika řekla as always a už to dělají. Jsme tady na mače, tady Kika strávila několik měsíců svého života. Tady přímo v této budově. A tady prej čekal Future v autě, zatímco mu tady jeho asistenti objednávali. Co mu objednávali? Maču? On pije maču? Blbost, ne? Ty jsi si dal Japanese cold brew. To je pravda. A breakfast burrito, možná čekal na breakfast burrito, ale tady přímo čekal, v jakém autě, ještě pověz. Tak čekal tu na maču, přímo tady, chápete to? Future. A tam do toho obchodu chodí kdo? Ale to už nehovor. Řekni. To jsem si trošku vymyslela. Tam si myslím, že chodí Travis Scott. Takže tady je Kika, která do tohohle podniku chodila každý jeden den. Prestaň. Tady je moje burrito, tu jsem já. Tu čekal Future ve svém oranžovém interiéru na svoji maču a tamhle chodí nakupovat Travis Scott. Čistá Amerika. Krásně. I love you so much. To si zaberieme jeden domov. Wow. Jdem si to odfotit. Wow, takže tohle si objednal Future? Nie. Burrito velmi dobrý. Sice za $15, ale velmi dobrý. Jsme na střeše našeho hotelu. Máme tu takovýhle bazén. Jsme tu úplně sami. Tady je Kika 10. Tu je bazén. Tam někde nahoře je sluníčko. Já jsem schovaný samozřejmě tady ve stínu. Kika se opaluje. Ještě vám ukážu náš výhled. Tam někde je Hollywood sign. Tam se ještě určitě pojede podívat. A tamhle vzadu máme dokonce i tenisový kurty. Kika už má fotečky, takže nezapomeňte lajknout Instagram. Kika.Ďurišová. Když jsme si balili a zjišťovali, jaký tu je počasí, tak jsem fakt nečekal, že tu bude takový vedro. Felej celkově. Na tom sluníčku se fakt jakože nedá vydržet. To vydrží jenom Kika. Já vydržím. To takové dlhé? Krabice. Obrovská a drahá. Tady slavná růžová stěna, u který se fotí každý trapák. Procházíme se po Melrose, nakupujeme, chodíme do sekáčů a různých nějakých lokálních brandů. Zatím tady máme jednu tašku, nic velkého, zatím se jenom rozkoukáváme a nic moc zajímavého neděláme. Všechny obchody vypadají v podstatě stejně, jsou to takovýhle převážně sekáče tady v této ulici a taky jakože lokální brandy. Ale jakože úplně žádný exkluzivity ani unikáty se tu nekonají, no. Zatím, ještě jsme to neprošli celý. I tamhle se samozřejmě půjdeme podívat nějaký den, ale zatím jsme stále tady na Melrose a ve většině obchodů se nesmí natáčet, takže tu moc není co točit. Ale nebojte se, za chvíli se přesouváme. Vyhlášený hot dogy, Pink hot dogs, Pink's hot dog. A většinou jsou tu prej fronty a teď žádná není, tak nevím, jestli je to furt vyhlášený, ale určitě jdem pochutnat. Hot dog týpek. Co tu všechno je na výběr? Nějakou klasiku bych si dal menší. Tu je přímo klasik. Nevyzerá to dvakrát lákavo. Nevyzerá to vůbec lákavo, vůbec na to nemám chuť. Fú, to price vyzerají strašně, co to tam je. No. Dobrý, no, takže tyhle ty věci necháme na foodblogerech a my jdeme si dát, nevím, něco, co vypadá pěkně. Zavolal jsem nám taxíka bez řidiče, jede pro nás Jaguar a nevím proč, jakože můžou jet maximálně 4 lidi. Když tam není řidič, by mohlo jet 5 lidí, ne? Mohl by sedět někdo u toho volantu. Jsem velmi zvědavej. Takýhle auto pro nás jede a nebude tam prostě řidič. Je to normálně levnější, než když si zavoláte Uber, protože neplatíte tomu řidiči. To jsem si teď vymyslel, ale dávalo by to smysl. Je to fakt levnější než Uber. A ještě to máte se zážitkem. Ještě to máte se zážitkem. Já chci sedět vepředu. No jak kludně já budu budem sedět sedět vepředu a budu mu ukazovat cestu. A ty budeš sedět vzadu a budeš nás točit s felákem. Tak chápete, že on zastavil někde za rohem a čeká tam. Hrozně ho seřu toho řidiče. Tam je překážka, tam je nějaký nákladák a on čeká určitě za ním. Tak já nevím, jestli mu mám jít naproti. On to zrušil, we had to cancel. To snad není možný. Pojďme si to s ním vyřídit, pojď. On to prostě zrušil. Dělá, že tam není. Technologie. Je to tady pokus číslo 2. Tamhle je náš taxík bez řidiče. Uvidíme, jestli tentokrát to dokáže. Tu jsme. Ale on hledal místo, on je chytrej. Nikos Mach. Unlock. Fú, tak toto je extrém. Dobrý den. Jsi připravená? Můžeme. Pojďme. Vehicle approaching. As we get going, just give us 1 minute to cover a few items. Tady doleva, prosím tě, jo?
To je úplně toto scary. Co, Kika, bojíš se? Dost? A čeho? Teď vidíš, jak jde bezpečně? Jakože já už nebudu jezdit jinak tady v LA, Kika. Já právě už nebudeme nikdy jezdit takto. Takže to se nezhodneme. Ale chápeš, že prostě já si tohle pořídím do Prahy. Budu takhle jezdit na sedadle spolujezdce. To je hrozně dobrý. Aplikace se jmenuje VYMO. Musel jsem si založit americký účet na App Store, abych si ji mohl stáhnout. A je to pecka. Já jsem nadšenej, Kika je nadšená. Ani jeden se nebojíme, ale tohle je fakt děsivý záběr. Jsme ve Skims, Kika spokojená. Je zrovna kolekce North Face Skims, toho je tady úplně plný. Mají tady i vánoční výzdobu. Ještě jednou to pověz, Kika. Že toto si berem, ale musíš to říct se stejnou dikcí, jako jsi to řekla před chvílí. Tak toto musím koupit, Přesně takhle to řekla, přesně takhle to řekla. To je neskutečné. Podívejte na ní, jak je spokojená v teplíčku. Ukaž, co máš, pojď, Kika, prosím tě, já vím, že chceš ukázat. North Face Skims. Teplo? No výborně. No, nedivím se. Tu jsme, kde jsme? To je Sunset Boulevard? No, takhle to tady vypadá.